Máme tu prázdniny, období volna na školách, které mnozí z vás využívají i jako dobu dovolených a relaxace. Prázdniny ale mohou být vedle odpočinku také dobou pro zhodnocení a rekapitulaci uplynulého období. Proto i my využíváme této doby pro připomenutí si některých událostí, které se v Napajedlích uskutečnily od září loňského roku. 25. září se na 2. základní škole uskutečnilo setkání aktérů, kteří jsou zapojeni do projektu Místní akční plánování na Otrokovicku. Místní akční plánování na Otrokovicku je projekt zaměřený na vzdělávání a je spolufinancován Evropskou unií z operačního programu Výzkum, vývoj a vzdělávání a je podporován Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. Ředitel 2. základní školy Miroslav Veselý přivítal na 2. základní škole v rámci setkání aktérů tohoto projektu ředitele a zástupce škol z Otrokovic, Tlumačova, Halenkovic, Pohořelic, Spytihněvy, 1. základní školy a zástupce města Otrokovice jako obce s rozšířenou působností. Hosté se zúčastnili komentované prohlídky školy s ukázkami výuky. Nejprve navštívili tělocvičnu školy, kde zhlédli představení v anglickém jazyce, které bylo nacvičeno v rámci výuky s kladným ohlasem žáků. Následovala ukázka výuky dopravní výchovy. Jejíž součástí je i zdravověda a orientace na mapě. Při škole působí dopravní kroužek, který sklízí úspěchy na republikové úrovni. Dalším bodem setkání bylo nahlédnutí do činnosti kroužku školní družiny, kdy hosté zhlédli mimo jiné i hudební či taneční vystoupení. A také výrobky nebo fotografie z činnosti družiny. Některé hosty zajímalo, zda kroužky vedou vychovatelky družiny a tím vlastně kroužek působí i jako místo mimoškolního vzdělávání. Pracovní setkání aktérů místního akčního plánování vzdělávání na Otrokovicku bylo zakončeno debatou nad současnými problémy regionálního školství. Sbor dobrovolných hasičů v Napajedlích oslavil akcí pro veřejnost již 135. výročí svého založení. 2. září oslavil Sbor dobrovolných hasičů v Napajedlích 135 let svého trvání. V rámci výročí připravili pro veřejnost bohatý program i ukázku hasičské techniky, a to nejen k prohlédnutí, ale také v akci. Pozvání na oslavu výročí vzniku Napajedelského sboru dobrovolných hasičů přijali zástupci sborů z obcí Halenkovice, Pohořelice, Oldřichovice, Spytihněv, Žlutava, zástupci z jednotky hasičského záchranného sboru podniku Fatra v čele s velitelem Jaroslavem Andrýskem, jednotky záchranného hasičského sboru Zlínského kraje ze stanice Otrokovice, z okresního sdružení hasičů Zlín pak Martin Holčík a starosta 1. okrsku Dalibor Lidinec. Z dalších hostů pak přijali pozvání poradkyně předsedy vlády České republiky Alena Gajdůšková a senátor parlamentu České republiky Patrik Hunčar. V programu pro děti i dospělé nejprve předvedli své nasazení mladí hasiči z Napajedel, kteří přijeli uhasit požár dřevěného domku. Jednotka sboru dobrovolných hasičů Spytihněv připravila pro děti ukázku hašení pěnou, která se tvoří díky speciální koncové hlavici. Aby si děti mohly pěnu, jak se patří, užít, použili hasiči k vytvoření pěny roztok k tomu určený, zdravý, neškodný a běžně používaný v domácnostech na mytí. Většina mladých a malých diváků se nedala dlouho přemlouvat a brzy se proměnili v pěnové sněhuláky. Zajímavým bodem programu byla ukázka vyprošťování osoby z havarovaného automobilu, kterou provedla jednotka hasičského záchranného sboru Zlínského kraje ze stanice Otrokovice.
K vyproštění řidičky zaklíněné do vozu bylo použito hydraulické vyprošťovací nářadí v podobě stříhače a rozpínáku. Při napínavé ukázce si publikum mohlo všimnout, jak se dbá při tomto zásahu na bezpečnost řidiče. Po zafixování krční páteře byly nasazeny ochranné brýle a od možného zasažení tříštícím se sklem byla řidička chráněna průhlednou přepážkou. I když vyproštění trvalo jen pár minut, několik diváků přiznalo, že při myšlence, co asi prožívají pasažeři v autě i hasiči, kdy jde o každou sekundu, jim chodil mráz po zádech. Mezi jednotlivými ukázkami si návštěvníci mohli prohlédnout síň tradic s krásným praporem místních hasičů i s poháry, které sportovní hasičská družstva přivážejí ze soutěží. Před hasičskou zbrojnicí pak byly k vidění zásahové vozy v různém provedení od nejmodernějších cisteren až po stařičkého, ale stále funkčního veterána. Vedle automobilové techniky si pak bylo možno prohlédnout i motorový člun či další hasičskou techniku. Závěr oslav 135. výročí založení patřil samotnému oslavenci, a to místní jednotce sboru dobrovolných hasičů na Pajedla, která předvedla hašení hořícího automobilu. Publiku se zásah i celý bohatý a akční program na pajedelských hasičů líbil a na jeden divák jim popřál ještě nejméně jednou tak dlouhou historii. Emma má mísu. Tak se jmenuje nová výstava v budově nového kláštera, která mapuje historii na pajedelského školství. Výstava Emma má mísu vychází zcela z dílny Klubu kultury na Pajedla, a to konkrétně pracovnic muzea v čele s jejich vedoucí Barborou Košutovou. Autorkou výstavy, a to jejího konceptu a veškerých textů, je správkyně sbírek Tereza Kovaříková, která na výstavě spolupracovala s Renátou Vránovou, autorkou výtvarného a prostorového řešení. Příprava takto na historické předměty bohaté výstavy trvala dlouho a pomáhala s ní i veřejnost, kdy pamětníci i jejich děti či vnuci nosili do muzea fotografie, předměty i učebnice či vysvědčení. Výstava s poetickým názvem Emma má mísu mapuje dějiny na pajedelského školství od počátku až do konce 20. století. Za jádro výstavy zvolili autorky historickou školní třídu z období první poloviny 20. století, jejíž vybavení částečně zapůjčilo Muzeum Komenského v Přerově. Další předměty pak pocházejí ze sbírek muzea, na pajedelských škol, a to nejen těch základních, či obyvatel města nebo od soukromých dárců. Vernisáž výstavy zahájil bývalý učitel pan Cyril Bureš za doprovodu Jiřího Holuba, a to lidovou písní, která od nepaměti školství a vzdělávání dětí provází.
Zahájení vernisáže se ujala zástupkyně ředitelky Klubu kultury Napajedla Kateřina Barešová, která přivítala hlavně bývalé i současné učitele a ředitele škol, kteří se podíleli nebo podílí na vzdělání stovek dětí a mládeže v Napajedlích. Zároveň také poděkovala všem, kdo se podíleli na přípravě výstavy, i dárcům či těm, kteří exponáty na výstavu zapůjčili. Tato výstava je jednou z těch, na které návštěvník rád stráví delší čas. Může se vžít do role žáka, posadit se do lavice, nahlédnout do učebnic a sešitů, prohlédnout si zajímavé exponáty přírodovědné sbírky, vyzkoušet si fyzikální pomůcky, obdivovat propracované nástěnné pomůcky, obrazy a mapy. Pro ty, kdo by si chtěl atmosféru uchovat na delší dobu, je připraven fotokoutek s možností půjčení dobových oděvů. Součástí výstavy v hlavním sále je dokument z díla Muzea Napajedla, který zachycuje vzpomínky napajedelských žáků a učitelů, které oslovila Barbora Košutová, jež se na dokumentu podílela scénářem a režií spolu s kameramanem a střihačem s fotoplukem Matkem. V předsálí mohou ještě návštěvníci vidět fotografie doplněné textem, který je seznámí s různými typy napajedelských školských zařízení od jeslí až po učňovské školy a také z místy, kde se nacházeli. Tato výstava určitě stojí za zhlédnutí. Můžete na ní totiž strávit i hodinu času a stále se budete mít na co dívat. Hřebčín Napajedla přivítal milovníky koní na přehlídce plemene anglického plnokrevníka v českém chovu. Pořadatelem přehlídky anglického plnokrevníka byl již podruhé Jockey klub Česká republika a Hřebčín Napajedla si vybral pro tuto prezentaci chovného materiálu z důvodu jeho 130-leté tradice. Jeho současný majitel si totiž klade za cíl pokračovat v tradici, kdy byl Hřebčín chovatelským zařízením s vysokým evropským kreditem. Vedle produktů napajedelského hřebčína zde byly i v letošním roce prezentování koně dalších chovatelů. A z rostoucího počtu předváděných koní, který se letos vyšplhal k číslovce 39, lze vyčíst, že chovatelská přehlídka je významnou akcí, kterou si do kalendáře značí majitelé dostihových stájí i chovatelé anglického plnokrevníka. Cílem této oblíbené a prestižní akce je vždy předvést českým, moravským i zahraničním chovatelům chovatelské úspěchy domácího chovu a podpořit tak význam chovu anglického plnokrevníka pro široké využití tohoto plemene. Nejprve zasvěcené publikum i laická veřejnost mohla obdivovat zdravou bujnost kolekce 11 plemeníků zvučných jmen s dlouhými rodokmeny a seznamy všech úspěchů na dostihových drahách či na bázi chovu. Byli jimi například irský tmavý hnědák Blue Coral v chovu od roku 2011, britský hnědák Durante Alighieri v chovu od roku 2013, německý hnědák Egerton v chovu od roku 2009, francouzský hnědák Chardonnayček, který byl do chovu zařazen v letošním roce, irský hnědák Mariady v chovu od roku 2013, francouzský Bělouš Méandre zařazen do chovu v letošním roce, britský hnědák Power Absolute v chovu od roku 2013, irský Bělouš Rosertum v chovu od roku 2007, britský hnědák Sleeping Indian v chovu od roku 2007, irský tmavý hnědák Stormy Jail v chovu od roku 2009 a americký hnědák Tullamore v chovu od roku 2013. Za kolekcí plemeníků následovala kolekce 10 ročků, z nichž hned 4 byly po otci Egerton a další po některých z předcházejících plemeníků a úspěšných matek co do výsledků na dostizích či v chovu. Neméně zajímavou kolekcí bylo 8 chovných klisen z hříbaty a 6 odstávčat, kdy si chovatelé mohli prohlédnout komplexnost mladých koní i jejich zdravou vitalitu a studovat, jak se v nich projevil kvalitní základ v chovné linii. Závěr přehlídky pak patřil 4 klisnám zařazeným do chovu v letošním roce, z nichž 3 byly březí po Stormy Jail a 1 po Egerton. Během dne si mohli návštěvníci prohlédnout koně i ve stájích. O přehlídku je každý rok velký zájem a tak se na ní sešly desítky lidí, mezi nimiž nechyběli vzácní hosté z řad dostihových trenérů, majitelů dostihových koní či představitelé kraje, měst a obcí.
běhali barvách dětského původu a prosunoval se jako mimořádně raný a třídový dvouletek. Nedeme se na první sezóně vyhrát. Město Napajedla hostilo první ročník terénních okruhových cyklistických závodů pro všechny kategorie Cross Country Cup 2017. Závody Cross Country se v Napajedlích jeli vůbec poprvé a byly určeny všem věkovým kategoriím. Snahou pořadatelů bylo vybudovat co nejatraktivnější okruh, který bude naproti běžným krosovým závodům výjimečný. Různorodost terénu v centru města a blízkého okolí s napojením na přírodní komunikace dokázali pořadatelé využít na maximum a tak vznikla unikátní kombinace technicky i fyzicky náročného okruhu. Závodníci tak museli zvládnout náročné výšlapy do vrchů, technické pasáže v lesoparku, střídání různých povrchů či sjezdy dlouhých schodů v divácky atraktivní městské části. Úvodní závod, který odstartoval místostarosta města Zbyněk Ohnoutek, ale patřil těm nejmenším závodníkům na odrážedlech, pro které byla připravena jen rovinka mezi základními školami a novým klášterem, na které to rozjeli jako opravdoví závodníci. Na mladší a starší žáky společně s kadety čekal zkrácený okruh terénem bez sjezdu po schodech. Junioři, juniorky, ženy i muži už měli možnost vychutnat si celý okruh se vším, co nabízel, a hned několikrát za sebou. Ranní déšť a celodenní mrholení učinila trať pro závodníky ještě náročnější a pro diváky atraktivnější. Z mladších žáků v závodě na jeden zkrácený okruh zvítězil Jan Hineček z Tufo cyklo Základna Otrokovice a z mladších žákyň Veronika Machová ze stejného týmu. Ze starších žáků v závodě na dva zkrácené okruhy byl nejrychlejší Pavel Dubčák z týmu Forever Cyclo Bullis a ze starších žákyň pak jediná zástupkyně této kategorie Aneta Chudárková z cyklotýmu. První místo v kategorii kadetů v závodě na tři zkrácené okruhy vybojoval Vojtěch Neradil z Tufo cyklo Základna Otrokovice a na první příčku v kategorii juniorů na tři velké okruhy vystoupal Adam Formánek z ČS Specialized Junior MTB tým. Ženy startovaly v závodě na čtyři velké okruhy ve dvou kategoriích. V první kategorii 23 až 39 let zvítězila Radka Pospíšilová z TS Bohemia Cross Racing Team a ve druhé kategorii 40 a více let obsadila první místo jediná zástupkyně Milena Vodehnalová ze Superior Cyclofit Sport Team. Mužům patřili hned dva závody, a to na 5 a 6 velkých okruhů. V prvním závodě startovaly tři kategorie. Z mužů v kategorii 23 až 39 let zvítězil Tomáš Petříček z Bike Triathlon Morkovice, z mužů v kategorii 40 až 49 let Petr Hertl z H Triathlon Team Skalica a v kategorii 50 a více let Pavel Valášek z Kula týmu. V závodě na 6 velkých okruhů v kategorii mužů do 23 let si první místo vybojoval David Bártek a v kategorii elitních závodníků Pavel Skalický z týmu Kolovna KM MTB. Podle počtu vydaných startovních čísel se prvního ročníku závodu horských kol v Napajedlích zúčastnilo 111 závodníků. Doufám, že jste si s námi u repríz zpráv odpočinuli a pokud se vám ještě od obrazovek nechce odcházet, máme pro vás připraven dokument z dílny Klubu kultury Napajedla, který vznikl jako součást expozice historie Ochotnického divadla v Napajedlích. Přeji vám krásné letní dny.